Přeju vám krásný další pořádný listopadový týden. Máme nad sebou jasnost. Zdá se, že z kraje týdne především se nám mohou dít věci rychle, jasně a k lepšímu. Je to jak čerstvý vítr. Pro někoho tu může být i chvíle, kdy se mu vrací něco k dořešení z léta. Ale už to nebude nějaké upachtěné dořešování, ale spíš jenom takhle to je, takhle to bylo. Pro jiného to zase může být období, kdy bude víc řešit problémy s rodinou, nebo s dětmi, nebo s něčím, co prostě chce mít vyjasněné. Protože to pro něj je trochu srdeční záležitost, ale zase je to vyjasnění rychlé a k lepšímu. Obecně se nám tady totiž hodně nabízí. Nabízí se rozhodnutí udělat věci jinak, lépe, vidět to jinak. A právě od toho jsou tady ty nové možnosti, ta rychlost, to, co se nám bude z kraje týdne především otvírat. Řekla bych, že jsou to pro někoho až revoluční novinky, nečekaná řešení, tak neskutečně jednoduchá řešení. A všechno by to mělo jít k lepšímu. Mělo by to v nás obecně budit touhu se do něčeho pustit. Zdá se to trošku jako velký úklid, ale v něm budeme mít neskutečnou spolupráci osudu, mnoha jiných osob a ten úklid nám udělá strašně dobře. Pro někoho bude ten prout týdne obrovský a s koncem týdne už bude v plné parádě činit nějaké změny v životě, které jsou navázány na ty události počátku týdne. A s koncem týdne pak přichází druhá vlna nějakých nabídek, další životadárné energie. Pro někoho třeba i jen to, že co z kraje týdne zasije, to koncem týdne sklidí. Dalo by se toho využít všude tam, kde se vám pootevřou dvířka, na která jste dlouho čekali. Kdyby se tak stalo, tak toho využijte, protože se zdá, že získáte mnohem víc, než jste očekávali. Nepodupávejte kolem, nečekejte na otevření o píť víc, aby to třeba bylo lepší, ale směle vejděte, vecpěte se i do té škvírky, anebo dejte vědět o tom, že tam za těmi dveřmi jste právě vy. Jak říkám, koncem týdne bychom už měli teoreticky za těmi dveřmi být, z té druhé strany za těmi dveřmi, v té místnosti, do které jsme se chtěli dostat, nebo ven, pokud jsme šli z místnosti, a měli bychom se rozhodovat už o svém dalším životě ve zcela jiných náladách a reálích. Je to opravdu silná, taková proměnná energie. Problematický je tady ale střed týdne, kdy tu máme nějaký dočasný boj s depresí, se zklamáním, které souvisí s tím, že osud nepřinesl, co měl, že jsme se museli něčemu bránit, že jsme někde zůstali nepochopeni, nebo že jsme utrpěli nějaké ztráty, spíše materiální. A nebo takový divný čas bilance. Spíš mi to přijde do toho úplňkového času, kdy právě ty oblasti života, kde necítíme pevnou půdu pod nohama, se mohou více kymácet a rozkolísat i emoce, které do té doby byly na správné vlně. Byť je to jenom dočasné. Tak pokud se tím máme zabývat v tuhle chvíli, tak jenom tak, že to vezmeme na vědomí. Protože tyhle vlnky, případně směrem dolů, nejsou za stolik na škodu. Pokud vytáhnou nějaké téma, nevadí. K tomu tématu nám tady řešení pak přichází už o pár dnů později. A hlavně s koncem toho týdne, takže je to spíš takové jenom připomenutí něčeho, aby jsme třeba zase nebyli úplně nadšení a nepřehlédli třeba svoje povinnosti, nebo já nevím. O těch pár dnů později bychom měli vidět, že to tak špatné nebylo, že ten případný emocionální propad nebo navrácení nohama na zem tady k něčemu bylo. Možná díky tomu emocionálnímu propadu jsme začali konečně něco řešit. Možná jsme se díky tomu konečně do něčeho pustili, že ta negativní motivace v tuhle chvíli padla také na úrodnou půdu a přinesla úspěch. A nebo úlevu, ale obrovskou úlevu. Takže lze doporučit
že pokud vás stihne v tomto týdnu nedobrá nálada a ty smutky, pak to může být tedy ze dvou důvodů, buď to nějak odtruchlit, odplakat, odžít, nebo to jenom nechat projít. A tomu se tedy plně věnujme, čím intenzivněji, tím lépe, čím vědoměji, tím lépe, tím dříve to odejde a nezanechá to následků. A nebo je to tu proto, aby nám to ničilo životní štěstí a intenzivně to buší na ty dveře, aby to o sobě dalo vědět. A pak je to ukazatel toho, že právě s tímhle se potřebujeme rozloučit, že toho ničitele potřebujeme nějakým způsobem odstranit ze života. Je to něco, co nám kalí emoce, je to ale už pryč, je to přežité, je třeba se k tomu otočit zády a jít dál. A vzít to spíš tak, že kvůli tomuhle na sobě budu pracovat, aby tohle nebylo, nebo aby tohle bylo využito. Tam už záleží na každém tom osobním příběhu. Takže sami zvažte, co k čemu patří a já vám přeju, ať ten nový týden je dobrý a ještě lepší a úplně nejlepší.